Dobrý večer. Pokud byste byli ve 12. století stánkaři v Praze a zboží si vozili z Řezna, no tak byste to brali po staré řezenské obchodní cestě na Plzeň a tam, kde se cesta protíná s říčkou Radbuzou, byste narazili na obchodní stanici. A kdyby obchody šly a za pár desítek let uživili i vašeho vnuka, ten už by tu narazil na kupeckou osadu. A kdyby se náhodou dal do řeči, tak by zjistil, že je tu teď veselo, poněvadž pražský biskup Jan III. Z Dražic si tu nechává stavět biskupský hrad. Ten jeho biskupský dvorec kousek odtud v Horšově přece jen nebyl tak bezpečný. Kopeček nad řekou je zkrátka jednou kopec a i takový biskup musel koukat, aby jeho sídlo nemohlo být ve Třelci srovnáno se zemí. A od těch dob stojí zde v Horšovském Týně toto impozantní stavení. Dnes vypadá ještě lépe než ve středověku, protože v 16. století tu byla na, řekněme, solidní větev gotiky naroubována křehčí větvička renesanční. No a v této podobě se nám zámek dochoval dodnes. Tak vás tu vítáme a patronku Anežku Českou o přízeň prosíme, ať se nám tu všem dílo zdaří. Teď bychom si měli jako vždycky seriózně představit soutěžící, jenomže oni nejsou. Tedy oni samozřejmě jsou, ale mistru Pregéřovi se jaksi nepodařilo sehnat dohromady. V touze zvědět o Horšovském Týnu co nejvíc, se totiž rozprchli, byli zámkem doslova pozřeni, no a úplně se s ním zžili. Tamhle vidím slečnu Milenu Hurichovou. Ano, Milena Hurichová přijela z Křince a zajímá se o historii a tuším, že o památky a o zeměpis, ovšem jenom do té doby, než začala sloužit u místních biskupů. A další. Tamhle je pan Milan Smoleň z Ostravy. U Lobkoviců se dneska rozhodli vyjet si a tak šlo jeho povolání rýsovače stranou. A tohleto, to je paní Anna Křížová, ta je z Prahy a zajímá se také o historii a zeměpis, o památky, i když si nevzpomínám, že by při výčtu svých zálib nějak moc zdůrazňovala domácí práce. Doma je žehlení práce domácích, u cizích činnost, která se vyplácí. Jen se zeptejte, kolik za to Trautmannsdorfům počítá. Hej! A to je klasika. Jakmile je kocour z domu, myši mají pré. Jak je vidět, tak pan Zdeněk Pelikán se s místními poměry zžil dokonale, i když ve 20. století je seriózním studentem ekonomie. No a tamhle ten muž, ten zdá se něco sepisuje, zřejmě inventář majetku. A jistě to udělá poctivě. Já tedy netuším, komu ty čísla předá, ale určitě budou souhlasit, protože pan Miloš Hošek je původním povoláním advokát. Když už jsme u toho majetku, dneska by takový zámeček přišel na pěkné peníze. No tak to on stál něco i tehdy. Ale důležité je, Kláro, kdo prodává a komu prodává. Protože místní majitel Maximilian Trautmannsdorf koupil toto panství od císaře v roce 1623 za 200 tisíc zlatých, což prý zase nebylo tehdy až tak drahé. Ovšem slovo koupil je poněkud silný výraz. On totiž císař svému oblíbenci téměř 3/4 té ceny odpustil. A těch zbývajících 50 tisíc prý Maximilian stejně nikdy z kapsy nevytáhl. Takové časy jsou už naštěstí dávno za námi. Důležité je, že jsme našli svých 5 soutěžících a můžeme je začít zlobit svou zvědavostí. No, že jsem já tak zvědavý. Víte vůbec vy, kde začít? No, kde začít? Tady snad můžeme začít kdekoliv. No, já bych začal tady ve sklepení ze 13. století. Víte proč? Protože vypadá úplně stejně, jak vypadalo, když jsme tam měli hradní spižírnu. Vy? No, máma u biskupu vařila. No a já už jsem tady zůstal sloužit na věky. Já to tady mám přečtený do poslední nitky. Janek Pilník jméno mé. Těší mě velmi. Janek Pilník. Těší mě. Janek Pilník, těší mě. Kdybyste chtěli vidět, co já tady všechno prožil. No tak všechno snad si vědět nemusíme, ale něco by nás docela zajímalo. No tak si na to plácnem. Děkuju. A já dám do hry historky a tady slečna Klára třeba pěknou hubičku, co? Berete? Tady, pane Pilníku, vzal jste si ostrou rašpli na začátek. No, ale já bych to bral, co, Kláro, co myslíte? Horšovo, týnecké drby jsou vám přednější než já. Ale tak, Kláro, pochopte to, tady se nabízí celá řada zajímavých informací a je to za hubičku. To vám jdu jednou po nádvoří a máma povídá.
alou do sklepa, něco tam štrachá, jako jestli se tady náhodou škodná nezabydlila. No tak sem vletím a koho tady nenatrefím? Váženého pana biskupa Tobiáše z Bechyně, který tady ráčil pod hradem náš tín založiti. No a co myslíte, že tady dělal? No, nechával žaludku Hosa nahrát. Teďka vás vidět máma. Ta by byla smutná, že tady máte hlad. Jak mi starosti po krku jdou, Janku. Snědl bych sele na posezení. Co pak sela, těch je tady tuceta, všechny jsou vaše. Ale těch vašich starostí byste měl tak na tři zakrojení mě přenechat. Ulehčilo by se vám. Kdybych do starosti největší třikrát zakrojil, bylo by po ní. Jmenuje se závis Falkensteina. A většího pekla z Plzence zem dosud nenosila. Královnu vdovu do hříchu uvrhl. Mne a mé přátelé od mladého krále odstrčil. A jako zmije se do přízně vplížil. Je možné, aby zemím českým vládl z trůnu Přemysla Otakara druhého, ten, který na poli moravském stál po boku jeho nepřátel? Hra, nikdy jsem nikomu nic zlýho nepřál. Ale za takovýhle viny by si to záviš měl pěkně odpikat. Však on taky, Janku, později o hlavu přišel, jak jistě víte. No. Politickým kruhům právě okolo pana biskupa Tobiáše se podařilo záviše v očích krále velmi spochybnit. A ono tedy, máte-li pověst možného královraha, tak vám to mnoho let života věru nepřidá. Ale já se zeptám vás na první otázku. Jestli pak víte, jak se jmenovala ona královna, kterou záviš do hříchu uvrhl? Myslím, že vaše tabulky na to jméno již netrpělivě čekají. Použijte je. Vidím, že jste všichni velmi rychle hotovi. Můžete nám ukázat tabulky? Ano, a je to zcela jednoznačné. Byla to samozřejmě Kunhuta, matka Václava II., syna Přemysla Otakara II. Záviš se potom jako poručník krále asi na pár let vetřel na český trůn. Ovšem stal se nakonec obětí vlastních intrik a skončil na popravčím špalku v roce 1289. A my si oddychli. I když ne tak moc, poněvadž on ten Záviš měl bratra Vítka. A pan biskup měl taky bratra. No a když Václav dal stít Záviše, tak ten Vítek dal zase na oplátku stít bratra pana biskupa. Máte to? Ano. No a když jsme u toho stínání, jo, tak ani mladší bratři Záviše tomu neunikli. Když se Václav bil o polskou korunu, tak bránili jeden hrad. No a on si je tam král Vyčích a... No, ještě štěstí, že dnes ten politický boj přece jenom probíhá trošku, řekl bych, kulturněji. Místo bitevních polí máme studia a zapíchává se slovy. Nás teď ovšem čeká historický rychlotest. Janku, kam se s ním máme podít? Kam? Do kaple. Gotickou hradní kapli zbudovala ve 13. století cistercko-burgundská stavební huť. Podívejte se, jak se panu staviteli podařilo pomocí pilířů a arkád vzbudit dojem, že se jedná o velký chrámový trojlodní prostor. Zatímco kapli stavěli 15 let, já jsem přesvědčen, že vy správné odpovědi na otázky rychlotestu najdete podstatně dříve. Zdeňku, první otázka pro vás. Kdy bylo pražské biskupství povýšeno na arcibiskupství? 1230. To bylo trošku později, 1344. Takže třeba si to vynahradíte za chviličku. Mileno, otázka pro vás. První pražský arcibiskup Arnošt z Pardubic, těžké jméno na vyslovení, dal povýšit zdejší podhradí na město zvané Horšovský Týn. Kdo v té době vládl na českém trůnu? Karel IV. Já jsem si hned myslel, že to víte. Vypadala jste s otázkou velmi spokojeně. Paní, ano, otázka pro vás. Kdo byl v pořadí druhým arcibiskupem pražským po Arnoštu z Pardubic? Jan Očko z Vlašimi. Ano, Jan Očko z Vlašimi v letech 1364 až 1378. Milané, vám to jde tak rychle, že ani nestačím obracet.
První český kronikář děkan Kosmas psal kroniku českou zřejmě v pracovně na pražském biskupství. Vyššího kněžského svěcení se mu dostalo ve věku 54 let. Bylo to tedy v roce 1099 nebo v roce 1149 a nebo v roce 1199. 1149. Bylo to v roce 1099. Kosmas žil zřejmě v letech 1045 až 1125. Takže bylo to trošku složité počítání. Miloši, otázka pro vás. Vilém starší Popel z Lobkovic zastával za Fridricha Falckého úřad nejvyššího hofmistra. Po Bílé hoře byl s dalšími vůdci stavovského povstání odsouzen ke ztrátě hrdla. A já se ptám, byl popraven? Myslím, že nebyl. Nebyl, poněvadž se za něj strýček přimluvil. Strýc Zdeněk Vojtěch, nejvyšší kancléř, se za něj přimluvil a trest mu byl změněn na doživotí. Taky ale nic moc. Zdeňku, jistě víte, co je to z grafito, jakožto technika. Ale já se vás zeptám, co znamená toto slovo v italštině. Buď je to seškrabání, nebo je to psaníčko, nebo je to ornament? Já si myslím, že je to ornament. Ne, je to to seškrabání. Představte si, protože z grafito se dělalo tak, že vlastně tam měkčí omítka povrchová, do té se vyškrábl ten ornament právě na tu tvrdou spodní omítku. Tak, další otázka. Kde se objevují na renesančních domech takzvané vlaštovčí ocasy? Je to buď na oknech, nebo na štítech, a nebo na portálech? Tak já se typu na portálech. Ne, jsou to ty štíty. Já jsem si říkal, že už tak spokojeně nevypadáte jako v prvním kole. Vlaštovčí ocasy zakončují štíty domů. Tak, paní Ano, v kterém roce se stala Praha císařskou rezidencí Rudolfa II. A tak metropolí Habsburské monarchie? A zase máme možnosti. Bylo to v roce 1583, nebo 1600, a nebo 1607? 1583. Ano, je to tak a rezidencí byla zhruba 30 let. Milané, předposlední otázka rychlotestu. Kníže Ferdinand Trautmannsdorf, těžké jméno, samá těžká jména, se stal komorníkem arcikněžny dcery Marie Terezie. Ta si vzala Ludvíka 16. a ve Francii krásně překstili pro její rozmařilost na Madame Deficit. My ji ovšem známe pod jiným jménem, pod jakým? Marie Antoaneta. Přesně tak. Ve Vídni ji říkali Marie Antonie. Roku 1793 bohužel skončila pod gilotinou. A poslední otázka, Miloši, pro vás. Kdy došlo k pražské defenestraci, která byla počátkem českého stavovského povstání a vlastně i 30leté války? Rok určitě znáte. Nám jde nejenom o rok, ale taky o měsíc. Řekl bych, že v dubnu. V dubnu? Víte, že ne. Byl to květen. 23. května 1618. V Čechách se vyhazuje z oken až na jaře, když je tepleji trošku. Tak, tohle to máme za sebou. Kláru poprosím o zhodnocení. Po prvním soutěžním kole vypadá bodový stav takto. Pan Zdeněk získal jeden stříbrný, slečna Milena dva stříbrné, paní Anna tři stříbrné, pánové Milan a Miloš získali shodně po dvou stříbrných. Když už jste tady, tak se podívejte na tohle vymalování. Tak to je náš pán. Jan mladší Popel z Lobkovic. A takhle vypadal zámek v roce 1551. A taky, že vypadal. Ovšem, na pana Jana teď na chvilenku zapomeneme, protože já vám chci vyprávět, jak to bylo s tím památečním brkem z knihovny. No, že jsem potkal biskupa ve Spišírně, na tom nic až tak divného nakonec nebylo. Ovšem, nachytat pradlenu v panských komnatách, to už je něco.
Pradlenu? No, pan Maximilian, totiž Trautmannsdorf, si mě zrovna poslal pro mapu, aby nakonec při sepisování závěti nedal některému ze svých 7 synů panství menší. No a jak tak sahám po mapě, vrzly dveře. Že Pradlena nepřišla s dobrýma úmyslama, jsem viděl hned. A pak natrefila na ten brk. Ah, panence se brku zachtěla, co? Pusť! Čemu ti bude ty trdlo? Prodám ho a koupím si kožich na zimu. Víš, co je to za brk, ty nešťastnice? Mírovej. Pán s ním podepsal, že už nás nebudou cizí mordovat. A ty bys takovej vzácný instrument za kožich vyměnila? Aspoň z toho míru nějaký užitek bude. Takhle ousce vidíš, tak pán se jako s relikví s tím brkem tahá až... Počkejte, Janku, počkejte. My se na to zeptáme našich soutěžících. Já se vás zeptám, kdeže to Maximilian Trautmannsdorf, jakožto oficiální habsburský diplomat, připojil svůj podpis k mírové smlouvě, které dnes říkáme Westfalský mír. Já připomínám, že to bylo v roce 1648 a konkrétně 24. října. Teď vám řeknu názvy tří měst, z nichž jedno k Westfalskému míru nepatří. Jsou to Osnabrück, Münster a Norimberg. Tak které z těchto měst k Westfalskému míru nepatří? Hlásit se můžete teď. Ale to byl zájem, to jsem ani nečekal. A vidím, že nejrychlejší byl Miloš. Tak Miloši, co myslíte? Myslím, že Norimberg nepatří. Naprosto správně. Neboť se to týkalo pouze Münsteru a Osnabrücku. Tak a teď tě odvedu k našemu pánovi a ten tě jako zlodějku potrestá. Když to neuděláš, vrátím ti i to, co jsem si tu včera vypůjčila. Vypůjčila? Číst neumím, ale strejda říkal, že každý papír s písmenama je vzácnej. Krinda pána, teď to je pánův inkolát. Lejstro bych stejně vrátila. Brk by se jistě prodal líp. Když já se zimy bez ovčiny hrozně bojím, víš? Ale to je roztomilá daremnice. Já myslím, že by si zasloužila přimhouřit oko. Všem to je Jankova věc. Zatímco naše věc je zjistit, cože to byl ten inkolát. Já vám zase dám na vybranou. Buď to bylo povýšení do stavu říšských hrabat, nebo to bylo nabytí obyvatelského práva, a nebo za třetí, to byla záruka císaře, že panství nebude dvorem rozděleno. Tak hlásit se můžete teď. Tady, no opět nejodvážnější Miloš. Tak Miloši, jakou eventualitu byste si vybral? Řekl bych, že za C. Za C. To znamená záruka, že panství nebude rozděleno. Ne. Představte si, bylo toto nabytí obyvatelského práva. Maximilian Trautmannsdorf, dal jsem si záležet tentokrát, získal svůj inkolát v roce 1625 a znamenalo to, že tento šlechtic původem ze Štýrska mohl v Čechách žít, mohl tu vykonávat vysoké funkce u dvora a mohl být také držitelem panství. Cizí šlechta k nám přicházela jak po Bílé hoře, tak po 30leté válce a byla panovníkem odměňována za svoji loajálnost, což česká šlechta naproti tomu velice nelibě nesla. Šla bych zas prát. Pustíš mě? Iba ne. Nejdřív bych tě měl pořádně prohlídnout, jestli jsi si ještě někde něco nevypučila, co? Našel bys jen tohle. Co to je za smetí? Bratr to u mrtvýho Švéda našel. A nosí to jako talisman proti uhranutí. Teďka to mám já. A jak víš, že to proti uhranutí pomůže? Švédové to zapalovali. A když to do pusy dali, vycházel z nich v oblacích velikých šhavej kouř. To jako pusou vycházel? I nosem. A líbezně se přitom usmívali kouzelníci. Co by to mohlo být jinýho, než proti zlým silám boží dar? Tento boží dar byl samozřejmě tabák, který švédská vojska už tehdy radostně užívala. A já se vás ptám, kdy se začal tabák pěstovat u nás? Opět mám pro vás možnosti. Buď to bylo v druhé polovině 17. století, nebo v první polovině 18. století, nebo ve druhé polovině 18. století. Hlásit se můžete teď. Tak kdopak, že byl nejrychlejší teď? Nejrychlejší byla paní Anna.
Prosím. Druhá polovina 17. století. Ano, v tomto směru jsme byli velmi pokrokoví. Už ve druhé polovině 17. století se u nás pěstoval tento asi nikoli boží, ale spíš ďáblův dar, který ovšem spousta z nás s takovou radostí užívá. A představte si, že nakonec k tomu kožichu přišla tato holka od Lajntuchu. No musela dočista podobný brk huse vytrhnout. Totiž z jara v Plzni na jarmarku prej nějaký žid vykřikoval. Kupte si pravej od milinky pana Maximiliána za 3 zlatý koupenej brk. Brk, kterým mír podepsal. No, brk je brk, ovšem na světě jsou i důležitější věci, že? Ve druhém soutěžním kole získali po jednom stříbrném paní Anna a pan Miloš. Renesance. Ta přišla do Týna v roce 1547 po velkém požáru, který spolikal skoro celé město a kus hradu k tomu. No a protože náš pán Jan mladší Popel z Lobkovic, jinak nejvyšší komoří, byl chytrej a nepaktoval se se stavy proti Ferdinandovi, měl jeho přízeň. A kdo má přízeň, má i na to, aby celý schořelý město i s hradem mohl přestavět na něco úplně jinýho. A to se taky povedlo. Západní křídlo přestavěl, východní dostavěl, na severní posadil Lusthaus pro manželku a umřel. Typický osud Kutila. Zbylo jižní křídlo a to bylo dobudováno až za jeho syna Viléma staršího Popela z Lobkovic. A to podle návrhu stavitele, se kterým jsme jednou kapánek na noč banku koukli. Jmenuji se Agostino Galli z Massagna u Lugana. Jmenuji se Janek Pilník z Týna u Horšova. Stavitel. Co tu hořelo, páni zedničtí projevují o týden nebývalý zájem. Příteli, nebýt ohně, nedošlo by u vás možná k znovuzrození, k renesanci života. Týn by zůstal dřepět na okraji dění. No, Praze, pokud vím, v 41. roce také pěkný požár k větší parádě pomohl. Ohnivý kohout vylít z malostranského rynku až na hrad. Několik dní malostrana hořela a sotva déšť poslední jiskry uhasil. Po vyhořelých parcelách se jen zaprášilo. Postavit si nový palác a přímo pod hradem, to už vás pěkně na žebříčku vzhůru popostrčí. A váš pan Jan měl to štěstí, že přímo proti hradu 4 parcely skoupil. Staví mu tam teď nový palác, kterému se, v to doufám, hned tak něco nevyrovná. Proto si náš pán vás i sem dal pozvati. Malá strana teď vstává jak fénix z popela. A my Vlaši jí mocně v rozletu pomáháme. Snad se nám to i na vašem Týnu podaří. Vlachů byla tehdy opravdu plná Praha a nutno říct, že pod většinou renesančních památek u nás jsou podepsáni právě tito zruční Italové. Renesance, to je 16. století a to je také spousta různého dění. A já se vás zeptám, zdali se v něm dokážete správně orientovat. Máme tady 2 velké renesanční postavy. Ferdinand Tyrolský, Ferdinand Habsburský. Teď poprosím Kláru, aby nám odhrnula roušku. A pod ní nacházíme 6 hesel. Vaším úkolem bude přiřadit po 3 z nich správně pod každý portrét. Hlásit se můžete teď. Miloš byl nejrychlejší. Miloši, kolik sázíte? Sázím 2. Sázíte 2. Prosím, přiřazujte. Miloš na to jde s rozvahou, to je zapotřebí. Konec konců my si můžeme rozvahu dovolit, neboť tento díl Anešky není tak dlouhý. Můžete rozvažovat klidně i víc. Teď to bude těžší. Nebude to nutné, nebude to nutné, protože vidím, že jde tak plně najisto. K tomu se dá říct jedině, než že je to
dokonale v pořádku. Ferdinand Habsburský byl otec, Ferdinand Tyrolský syn. Ferdinand Habsburský byl králem, Ferdinand Tyrolský za něj na čas v Čechách vládl. Ferdinand Habsburský vystavěl onen půvabný letohrádek královny Anny. Vystavěl jej pro svou ženu Annu Jagellonskou, se kterou měl 15 dětí a prý velmi miloval, což se ostatně na kvalitě toho dárku taky projevilo. Ferdinand Tyrolský byl sice jako architekt i diletant, neměl vzdělání, ale talent mít musel, protože navrhl ten půvabný letohrádek Hvězda, který stojí v Praze na Bílé hoře. A já vám dám teď hádanku, človíčku renesanční. Co bude, až se ta vaše renesance světu přejí? Co potom vymyslí mistři stavitelští? To nevím. A to neví nikdo. Pane Galiano, přemýšlejte. Když jdou chlapy dlouho po holkách hubených a nezdobených, najde se jedna mazaná a řekne si, just budu samej volán a macatá a jedna na bubřelost. No a zkusí to a prosím, má na každém prstě 5 nápadníků. Portugalci říkají těm nabubřelým baroko. No, tak řekněte svýmu synkovi, ať to po vás zkusí s nabubřelým barokem a na to se napije. Napil bych se rád, ale nebylo by tady něco, na čem by se dalo posadit? Ale pánové, samozřejmě, že bylo. Pan Galli je samozřejmě osobnost renesanční a tak by se slušelo posadit ho také na renesanční židli a nabídnout mu renesanční pohár. A já se ptám, kdo z vás si troufne z těchto 5 pohárů vybrat ten správný a z těchto 4 židlí tu správnou. Hlásit se můžete teď. Miloši, jediný odvážlivec, to je co říct. Kolik sázíte, že to uhodnu? Zkuste. 1. Přidejte. 2. 2 vsadím. 2 vsadíte, výborně. Tak poprosím o vaši volbu. Tak. Renesanční židle by mohla být tato. A renesanční pohár by mohl být tento. Škoda, že my nemůžeme dělit ty stříbrné, protože v případě poháru by to bylo úplně správně. To je opravdu renesanční pohár, ale ta židle, to je ta po mé pravici, bohužel, tato je mnohem, mnohem, mnohem pozdější. Nicméně, pánové, přijměte místo. Tak na to, aby se vám to jižní křídlo povedlo. Já už to vidím. Loďie jako hrom. Arkády, kterýma sem srdce kramensky potáhne. No nic, nic, my to jednou dáme zasklít. Bosovaný portál, jako vystřižený ze stavitelského partesu. Jo, to se nám tady bude krásně, renesančně život krátit. A budete se tady tancovat. A budeme hrát šachy. A kulečník. A pozor. Tak na to si taky ťuknem. A jestli vyhraju, hned celý soudek vína přineseš. Aha. A jestli vyhraješ ty, loďie, kterou tu vystavím, Jankova zváti se bude. Platí. No, my víme, že loďie se Jankova nezve, z čehož je patrné, že ho pan Galli přehrál. Ale nicméně vás se zeptám, není ona to jenom taková scénaristická licence? Mohli oni si, pánové, tehdy v 16. století opravdu kulečník zahrát? Ano či ne? Hlásit se můžete teď. Aha. Žádné velké nadšení, pokud jde o kulečník. Nikdo si netroufne? Ani nějakou malý... No, Miloš, vděčně kvituji, Miloš je takový historický aktivista v tomto kole, protože opravdu, kolik sázíte? 1. 1, já jsem si to myslel. Tak co myslíte, mohli nebo nemohli? Já myslím, že nemohli. Představte si, že mohli.
Mohli, taky jsem se tomu divil, ale už v roce 1514 je v inventární listině šlechtičny Charlotte d'Albert uvedený kulečníkový stůl. A dokonce Marie Stuartovna chudák tam měla povolenou poslední kulečníkovou partii těsně předtím, než šla na popraviště. A to bylo v roce 1587. Takže tato krásná hra je starší, než by si člověk myslel. Samozřejmě, že tento bohatě vykládaný kulečníkový stůl, ten je ze století 18. a koule ty jsou pochopitelně zcela současné. Ale dosti karambolů, poprosím Kláru, aby to zhodnotila. Třetího sázkového kola se statečně zúčastnil pouze pan Miloš, který hrál vlastně sám se sebou. Nejprve dva stříbrné získal, ale pak bohužel tři ztratil. Jako vždy nás čeká hádání osobnosti, já se jdu převtělovat a vám zatím nabízím trochu hudby a malou procházku zámkem. Jsme ve finále, poprosím Kláru, aby nám to laskavě odměřila. Máte na to jako vždy 2,5 minuty, ptejte se. Byl jste muž? Ano. Žil jste do 15. století? Ne. Jste panovník? Ano. Jste z Habsburské dynastie? Ano. Žil jste v 19. století? Ne. Zemřel jste do roku 1900? Ano. Žil jste v 16. století? Ne. Žil jste v 17. století? Ano. Dělal jste i místodržícího? Místodržícího? Ne. Vydal jste význačné patenty? Význačné patenty? No. Ani bych neřekl. Měl jste nějaké významné rozpory se šlechtou českou? No. Tak myslím, že moc to do dějin nevstoupilo. Ne. Podporoval jste i církev? Církev? Ano. Zvolil jste Prahu za sídelní město? Ne. Vydal jste mandát? Mandát? Vy mi dáváte. Já jsem toho vydal. Myslím mandát o odchodu nekatolíku ze země. To jsem nevydal.
českým králem jste korunován byl? Ano. Vedli jste nějakou významnou válku? Válku ano. Zemřel jste do roku 1700? Ano. Panoval jste 1564 až 1572? Ne. Vedl jste válku 30letou? Ano. Váš otec začal 30letou válku? Ano. Chcete si tipnout? Ne. Ne. Já nikoho nenutím. Nechali jste, měl jste rozpory s Albrechtem z Valštejna? No, tak nebylo to nic moc, ale něco tam bylo, ale ne kolosální. Zemřel jste přirozenou cestou? Ano. Začal jste panovat 1637? 1637, ano. Jste Ferdinand III? Naprosto správně. Naprosto správně, po opravdu křížovém výslechu, musím říct, že jste mi dneska dali zabrat, musím říct, že jsem opravdu dnes byl Ferdinandem III. A ano, vy jste tím pádem také dnešní vítězkou. Paní Anna nám dnes předvedla pěkný kousek diplomacie. Zcela nenápadně získala svých 7 stříbrných a 1 zlatý a stává se dnešní vítězkou. Gratuluji. Děkuji. Gratulujeme. Gratuluji. Mimochodem, Janku Pilníku, děkujeme vám za pěkné drby. Za tu hubičku opravdu stály. Děkuji hezky pěkně. A je tu minuta, ve které se s vámi a se západočeským zámkem Horšovský Týn rozloučíme. Hrad pražských biskupů proměnili Lobkovicové v renesanční poklad. Čas ani lidé mu pak příliš neublížili a tak může dál i se svou živou pamětí, Jankem Pilníkem, těšit další generace nás moderních, uspěchaných, ale stále romantických lidí. Popřejeme Horšovskému Týnu a také těm, kteří ho k nové kráse zvedají, aby jim čas přál i dál. Tak zase za měsíc.